Hello there, tady Hersolor z Zamer.cz a chtěl bych vás přivítat u LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jo, je to tady a já vám musím říct jednu věc. Nenatáčím to hnedka, co jsem to zapnul poprvé. Už mám na tom odhraných nějakých 5 hodin, cca. Teď když se podíváte tady do load game, tak už tady mám 6% nahraný. A to... Je právě to, na co se dneska půjdeme podívat. Protože mi tady můžeme dát novou hru, protože tady máme sloty, to potom budu dělat s váma. Ale my se v prvním díle, což je tady ten bude kratší, podíváme na samotnou hru, jak to všechno běží, a na nastavení, to uděláme jako první. Když jsme tady. A rovnou se slavím hudbu, protože copyright. Takže, gameplay nastavení. Máme tady docela na to, že jsme na konzoli, máme nádherný options menu, který hádám, že na počítači bude dost stejný krom auto aimu a podobně, který mám zapnutý, protože to je LEGO. Controller. Zde máme ovládání. Takový jednoduchý hned přijde. Audio, to jsme viděli. Display. Minimapa. Regiony. Tooltipy. Kredity. Eula. A samozřejmě, myslím, že souhlasíme s tím. A tady máme lidi, co to vytvořili. Ta copyright. Place in holes. Tohle je nádherný to zapínání. Mně se strašně líbí, jak tam všichni stojí. A ty animace, ty detaily. Takže stáme continue. Chodá Geeksync. Jinak začal jsem hrát epizodu 1, tu mám dohranou. Mám tady Attack of the Clones, Revenge of the Sith, A New Hope, Empire Strikes Back, Return of the Jedi, The Force Awakens, to mám jsem v půlce, The Last Jedi, Rise of Skywalker a Free Play, na co se podíváme dneska. A začneme, kde než to začala celá saga, na Tatooineu v Mos Espa. Bohužel, ještě Mos Eisley nemám, protože je epizodu 4. Jsem si šetřil právě pro vás, já jsem si chtěl zahrát prequely, než to začnu hrát s váma. Jsem si chtěl zahrát prequely, jak to všechno faká. Musím říct, jo, a do prdele znova jo. Hodnocení prozatím je u mě 10 z 10. Jakmile to dohraju, bude kompletní hodnocení, ale zatím to má fakt jako plný potenciál. My tady přiletíme Reliantem 4, který můžeme znát z epizody 1, a vyskočíme jako... Nemám tucha. Finn. Ale já za Finna hrát teďka nechci. Přepneme si na Qui-Gona, tak. Tak se jenom podívejte, jak to vypadá, ten plášť zaprášený, meč zaprášený, ty oči, nádherný. Tamhle máme Lakrhalk, který nechápu, co dělá na Tatooine. Můžeme chodit pomalu, můžeme sprintovat, a můžeme sprintovat. Můžeme dát double jump, můžeme samozřejmě tohle. Úhodní věci, dneska máme meč, to držíte kolečko, když tak, tak. Do toho kolečky máte sílu, pravou páčkou se To je tam letí nějaká zvláštní loď. A R2 to zahodíte. Proč jsem vybral toto jen? Protože tady je takový... Tady, jak je ta kantina, tak je tady takový malý gang Rodianů, který mě tady už serou od doby, co jsem si šel pro nějak jiná. Už ten poplach nejde vypnout, zatím jsem to nezjistil. A zrovna si ukážeme ten kombat a jako fakt pěkný. Teďka trošku pěstního kombatu. By the way, když se podaří takhle glitchnou, dostanete se do First Person modu, který máte teda jenom ve stíhačkách, co jsem zatím zjistil. Tak, já jdu. Tak, a L2
máte takovýhle oblokovací režim, kde L2 hodíte meč. Bohužel Qui-Gon neumí mindtake, jak tak vypadá. A ten poplach už je štve, ale. Dobrý, jako my jsme odsaď. My jsme pryč a... Asi... Ukážu vám tu nejvíc zábavnou věc, co mě teda zatím nejvíc baví. A to je... jak si u mě normální a oblíbený vesmírný kombat. Jak ty lidi mají hodně pěkný ty animace, jak to tady šíle. A ukážem si lodě, co tady máme. Tak je. Takže zatím, máme tady 62 hratelných lodí. Moje odjemčený jsou... Nubianská královská loď, N1. Millennium Falcon epizoda 6, epizoda 7 až 9. Quad Jumper, Resistance Transport, Republický Cruiser, který jsme tady přiletěli, a Razer Crest. Jsem si musel zívnout, protože typicky, když natáčím, musím zívat. Už je to sere. Bohužel teda Falcona mám teda zatím jenom to s tím škaredým radarem. A jsem se prořekl, není to od 7. A je to od epizody... The fuck? Je to od epizody 7 až 8, protože v 9 má kvůli tady. A vydáme se do Tatooine Space. A tomu Falconu mohli dát ten zvuk, to je, jak tam běží ten senátor. Ten startovací zvuk mohli dát prostě ty cutsceny vyndat, ale OK. Takže, vítejte nad Tatooinem. Nádherný v tom vesmíru, co? Takže, pravou páčku rotujeme. Levou lítáme. Křížek plyn zvýšit, kolečko ubrat a zastavit. Double X-ko máte boost. Potom R2 střílíme a pravým jsou pro troj torpéda. Máte to tam dole napsaný. Pokud... Já mám pocit, že to je trošku řve, tak já to trošku stáhnu. To teda nestáhnou vůbec. Proto já to mám kvůli imerzivnímu hraní dány, prostě nemám, jak jsem abych užil ty zvuky v těch sluchátkách. Jsme na toto, jo. Takže co teď? Dáme. Klasický ten PlayStation Pad, co je... Ten dotykový, co máte nahoře. Vydáme se na Naboo. Protože tam se většinou stává taková zajímavá věc, že tam přiletí droidský křižník. Lucky Hulk. Tak ho zkusíme... Zkusme své štěstí, jestli tam bude, a zkusíme ho rozflákat. Já už jsem ho zničil dvakrát, jednou jsem si ho obsadil a teďka si na ní šetřím 3 miliony. A jednou jsem teďka asi 5 minut před natáčením si ho sestřelil. Tak víte ten Naboo. Je tady další event, který se jmenuje... A dohaje. Trade Federation Battleship. A do prdel. Kde pak tě máme, svědě, velká? Tamhle. 2 kilometry. Dobrý, ale nás zajímá teďka ta kometa, kterou vám chci ukazovat. Ta se ještě neobjevila. Jo, objevila, tamhle. To je takový speciální event, co se tady objevuje. A to jsou komety. Tyhle komety jsou takový speciální... No, komety, který buď chýbají kyber krystaly, kvůli kyber briky, a nebo právě penízky. Padá z nich asi 60 tisíc. Tak se otočíme, to je když tak, to je dohromady L-kem a L1 a L2, máte roll. A když to podržíte, tak se otočíte takhle, a když přitom podržíte páčku nahoru, tak se otočíte na druhou stranu. A jinak ty manévry jsou dobré. A když držíte to, tu páčku na ovládání, tak máte i tenhle normální, a když ji držím, tak se takový
víc opratný, takže. My se přesuneme k tomu lakrálku a jdeme se střelit. No, torpedo jsme dostali, super. Super, super, super. Jinak mumble mode jsem si vypnul, protože to s ním je takový divný, protože dabéři pro tuhle hru jsou z klonových válek a ty máme všichni rádi. Protože klonové jsou super. A pokud nemáte rádi dabery z klonových válek, tak jsou to stejný dabeři, co dabuju Stavos, Chlebos a většinu Stavosových seriálu. To je... Tohle udělat normálně by to byl problém, protože by vás ty motory sežehly. A tohle Lego tady to neřeší. Tady ještě torpédo. Jak torpéda se vám tady ještě kombat arena o arenách doplňou instantně. Stačí prostě zničit nějakou důležitou věc. Třeba stíhačku nebo něco, oni se vám doplní. Byl jsem zamířen na řesíc, máme Falcona, který má extrémně, opakuju, extrémně účinný štíty. A nejlíp se to dělá s Razor Crestem, ten je fakt na tohle úplně dokonalý. Tak, ničili jsme jim radary. Ještě, to budou turety, jo, ještě tam je zadu jsou. Loď už spustila poplach. Znamená, že za chvilku bude po ní. Jinak těch moc cestě. Stíhačky jsou papírový tady dosti. Tak rovnou jsme se dobili torpéda. Tak. Mě zajímá, co mě ještě chybí na tom lakrhalku. Tady ještě věž. Tam ještě vzadu něco mi svítilo červeně. Nebo to byl fighter, Mohli teda to přejít do Star Wars Squadrons, teda tady to ničení těch velkých lodí, když ho vlastně a mohli to udělat tím, že bychom ničili jednotlivé součástky. Budeme muset odstřelovat těla, potom ničit generátor štítu. Mohli si s tím trošku víc vyhrát, ale jako, to je jako takový menší detail pro mě. Jakož to člověk, co zbožňuje Space Battle ve Star Wars. Tady ještě něco chybí, stíhačky to nejsou. Neříkejte mi, že se to obuklo. Tam ješ. Ovo. Jenom se mi to něco testuje, jestli to jde vůbec. Separatist Captain, nemám pocit, že se to buklo. Protože já nevím, jak vy. To je droid. To je nemilé. Tamhle! Dobrý. Tak. Dobrý. Jinak se všichni ty lodi máte nádherných 100 tisíc.
Já se ztratil tyhle rakety, za to je taky pár tisíc. Tak jo, my si dáme jump speed. Dakar, tam někdy chci. Dobře, tak teď děláme přes počítač. Letíme na Coruscant. Tady s tím nápisem, počítejte vždycky. Když se ve free modu. Jak ty lodě se tady sbírají tím, že musíte sestřelit. Že musíte sestřelit, nebo si jim odehrát misi. Třeba Falcona jsem dostal za to, že jsem ho ukradl na Jacku. Na Coruscantu, co tady máme? Stíhačky, to nás nezajímá. My letíme do federálního distriktu. Tak si dáme takovouhle krásnou smooth animaci, že přistáváme na planetě. A v nižších vrstvách atmosféry bohu už můžete řídit. Přece jenom takový lehce. Se naklánět. By the way, hej, by se nám i dělo, se nám klepe. Tak přistaneme na Coruscantu. Tak přistane jsme na Coruscantu a co se ještě ukážem, jsou skilly. Se podíváme celkově. Na tohle menu nádherný, co tady je, takže to je, jsou tady všechny stíhačky, kapitl lodě, takže máme tady Death Star, jej, koule, Death Star 2, Superstar Destroyer Executor, na který teda nahradit najít kde, Best Spin, ok, Step Fast, teda najít, Kartek Execute, Jacku, tebe si můžu koupit a Death Star, no, tak dobrý. Za 30 000 takhle můžete koupit tady. Takže tady máte core upgrade, to jsou kompletní upgrady vašich postav. Potom máte jednoduchý klasy. Potom máme mise, je tady 225 minikitu, 135 135 hlavních levelů, 147 misí, 731 puzzle, 38 triálů. A 10 challenge. O tom tady máme kapitoly, si můžete mezi nimi switchovat. A potom tady máte takovou informace. Tady máme kódy, které když se takhle otevřu, podívám na telefon a mám tady uložený právě kódy. V něm jsem si dal do pozemkového boku. A napíšem 3 F C PP VX a nemkl se nám Tarkin. A jednoduchý cheat. Já jsem vol. Moje balpaše! A hlavně, víte, co se chci odemknout? Doha je, já jsem myslel. Já si to podnesu. Dopr... Pardon. Ach. Tak nic snout. Procítí se všeho dobrého. Gong droid, vánoční. Tak jo. Máme nové postavičky. Máme druhou Darkseid postavu. The Emperor. Jdu se na ní podívat.
I have been expecting this. Let us begin. Má jak meč, tak... Ještě jsme se odemkli. Záporáka nového. Kterýho máme Tarkina. Má blaster s hodně specifickým zvukem. Má granáty. Tady mají sranda. Protože si je můžete glitchnout a hodit těch třeba 5 najednou. Sorry. I don't wish to repeat that. Má by udělal Palpatine Blame Blade? No, takový retardovaný. Chaos na Coruscantu způsobený Palpatinem! Ty vole, dobře to hodil. No nic, takže tady s tím šíleným ďábelským dětkem. Jsme pro dnešek loučíme a díky, že jste sledovali dnešní video. Mimochodem se bratři si zahájili útok. Jdeme se bránit. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář. Či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.